Čau lidi, vítám vás na mém kanále. Já jsem Jareček a jsem tu nový. Budu moc rád za vaši podporu, takže mě můžete podpořit odběrem a lajkem. A jak jste si mohli všimnout, budeme hrát hru Brawl Stars. Ti, co neznají, tak jde o to, že vlastně sbíráte panáčky neboli brawlery a potom bojujete takhle ve hře. Vlastně. A já mám panáčka, který se jmenuje Kid, nebo Brawler. A tady si vytěžím čestky, nebo truhličky. Jo, už je 8 lidí. Jo, tady je Pokoloko. Toho bych mohl zabít. Ty jdu po něm. Ultina. Ano, zabil jsem ho. Už je jenom 5 lidí. Tak to je dobrý. Jo, tady je zase nějaký Brawler. Mr. P. Zabil jsem ho. Tyjo, už jenom 3 lidi. Tyjo. Jdu asi tady. Tyjo, tady je Tick. Yes, je mrtvej, zabil jsem ho. Jo, to zvládnu. Takže, tyjo, ten bude někde schovaný. Stejně jak v minulé hře jsem hrál. 4 powerpointy. Tyjo, dám si neviditelnost a skočím na něj. Jo, dobrý. Ano, jsem první. Ještě si dáme jednu hru. Tyjo, dám play again. Tak. Jo, chtěl bych, aby pravidelně vycházely videa, takže budu rád fakt, jako když mi dáte like a odběr, potěší mě to, zahřeje mě to. Jsem teďka novej, snažím se, videa budou vycházet, měly být 2krát do týdně, nebo někdy 3krát, podle toho, jak budu mít čas a jak moje sestra, protože ona mi stříhá mi videa a dělá mi náhledovky, což za co jí děkuju moc. Jo, takže děkuji. Tyjo, a tady je další brawler. Jo. Tak, zabil jsem ho. Tyjo, tady je Rosa. Jo, to zabil, dobrý. Už mám dokonce 7 powerpointů. Tady Pokoloko. Někde vstřílel ze křoví. Tady bude schovaný někde. Zkusím to. Ne, tak tady není. Jo, tady je. El Primo dokonce. Jo, tyjo, už jsme poslední 2, já a El Primo. Vezmu si. Tady powerpoint je. Jdu pryč, mám málo životu, musím se to healovat. A potom na něho vlítnu. Doufám, že mě nezabije. Tyjo, už on utíká, ale má víc životu než já. Doufám, že skočím po něm, jo, zabil jsem ho. Yes. A znovu jsem vyhrál. A ještě tady si otevřu Star Drop. O, super rare, nevadí, to je dobrý. A tady ještě si otevřu ty coiny, potom kredity a 3 star dropy. Takže první star drop tady. Super rare, nevadí, padly mi coiny, to se hodí. Další rare, nevadí. Tyjo, powerpointy a třetí, předposlední, tady taky rare. Tyjo, super rare. Nic dobrýho mi nepadlo, ale tímto se loučím z tohohle videa a děkuji za like, pokud mi dáte i odběr, jsem tu nový a jak jsem říkal, videa budou vycházet 2krát nebo 3krát týdně, ještě shorty budou vycházet, takže děkuji, pokud mi dáte like a to je všechno. Loučí se s váma Jareček, ahoj!